I've overcome. Jak se jmenuje tvoje mamka? Hana. Kasa. Kasia. Ladana. Ilona. Ester. Ester. Radana. Jola Hečko. Joana. Eva. Marcela. Karina. Pavlík. Mama. A co tvoje mamka dělá celý den? Žehlí, pere. Pracuje. Doma. Uklizov. Vykuluje. Logopedka. Vaří. Uklízí. Uklízí. Spravuje zuby. Myje nádoby, ne, uklízí. Ukluzo, vaří, štrikuje. Vaří. Myje nádoby. Pěre. A ještě to sušit. No. A co nejraději děláš se svojí mamkou? Bádím. Objímám. Hraju hry. Bavím. Stavím Lego. Chýzím. Hráju. Vařím. Vařím se s ní. Bomogem. Hrajem hry. Chodím na procházky. Vykodom. Bavím se s ním. Nebo hrajem hry. Větším. A jak moc máš ráda svoji mamku? Můžeš to ukázat? Takhle. Hodně. Moc. Hodně. Tak. Hodně. Moc. Prostě moc, no. Nejvíc. Moc. Tak moc mám ráda svou mamu. Tak. Moc. Jo. Stretch out your arms, it's time to lay down your arms and help each other. All our sisters and brothers. And